4letá a je to její vlastně první parkour. Jeskyni jste mohli vidět s dalšími asi 150 koňmi. Druhá neposlušnost, tak to vstupíme do třetice a když to nevyjde, tak může Nikola pokračovat dál v parkouru. Snaž se! Tak bohužel, můžeš si najet na další překážky, jestli chceš. Takže jeskyně dala najevo, že asi chce. Tak, kobylka je velmi snaživá, ale bohužel skok číslo 2 se jí asi vůbec nelíbil. Tak a jeskyně nám dokončila parkour.